Čau, vítám tě u druhého dílu ze seriálu o Gibbon Slackline. Dneska se podíváme na to, čím se zaobírat, pokud jsi se rozhodnul vybrat si svůj první slackline. Tak pojďme na to. Při výběru slackliny je dobré vědět, co od slackliny očekáváme. To znamená, jestli ji budeme brát sebou do parku, jak často, jestli má být pro děti nebo pro dospělé a k jakému cviku to chceme používat, jestli na skákání, chození, triky nebo posilování. Všechny ty detaily nás lépe nasměřují k tomu, jakou lineu ideálně vybrat. Při výběru slackliny se potkáte se třemi druhy šířky. První šířka je 2,5 cm, druhá 3,5 cm a třetí 5 cm. Z mýho pohledu 5 cm slacklina je dobrá pro začátek, jelikož člověk se při chůzi cítí díky šířce jistější, stabilnější. Zároveň je i dobrá pro základní triky, kdy si člověk kleká různě nebo lehá a podobně. Zase ta šířka vás podpoří v tom, abyste ten začátek měli snažší. 2,5 cm slackliny jsou ideální na chůzi. Pokud tedy nepřemýšlíte o tom, že byste chtěli zkoušet nějaké triky, rozhodně je to ideální volba, protože od 30 metrů výš se vyrábí pouze 2,5 cm. A je to i z toho důvodu, že gramáží na metr je mnohem lehčí, tím pádem i poddajnější ta slacklina. Pokud ještě sami nevíte, jestli chcete chodit dlouhý 100-metrový, kilometrový slackliny nebo skákat triky, 3,5 cm šířka je ideální pro začátek. Dalším rozhodovacím aspektem je délka slackliny. Ve výběru z Gibbon Slackline můžete vybírat ze tří dílek, a to je 15, 25 metrů nebo 30 metrů. Jak vidíte, dvě identické slackliny, tahle má 15 metrů, tahle má 25 metrů. 15 metrů, ideální na to dát to do malého batohu, je lehká, skladná, vzít do parku nebo na nějakou túru. 25 metrů, její velká výhoda je, že můžete z ní natáhnout i 5 metrů, 10 metrů, ale i těch 25 metrů a díky tomu vám vydrží mnohem déle vás bavit než 15. Další věc, kterou určitě zohledněte, je váha celého slacklineového setupu. Pokud chcete se slacklinou cestovat, určitě bych volil setupy, které jsou lehčí i díky ráčně. Jak vidíte tadyhle, v porovnání s tou největší, ta váha dělá velký rozdíl. Pokud ale víte, že slacklinu budete mít nataženou někde doma, na zahradě, tak se nebojte jít i do téhle velký ráčny, díky které slacklinu mnohem z nás napnete na požadovanou pevnost. Slackliny se dělí do několika skupin. První skupina je slackliny univerzální, ideální na chůze, základní statické triky a podobně. Druhá skupina je skupina freestyle. Úplet této slackliny je mnohem jemnější, tím pádem je slacklina mnohem dynamičtější a můžete na tom různě poskakovat a dělat otočky a podobně. Zároveň je ale super i na začátek prochození a podobně. Pak tady máme tyhle tři speciality. Jedna je skvělá díky své malé váze, tím pádem ideální na cestování. Druhá díky svému protiskluzovému potisku je fajn pro děti, zároveň ale i dospělé a je trochu i pevnější, takže zase vám dá větší oporu. A poslední, díky své šířce, o které jsme se už bavili, je ideální, pokud chcete se věnovat pouze chození slackline, tak vám může otevřít dveře do 100-metrových slackline. Další dva super produkty, které Gibbon vyrábí, je Slack Rack a Jibboard. Jeden z těch věcí je slacklining, který přijde přímo k tobě domů. Je to super vhodný do fitka, pro fyzioterapeuty a děti si s tím užijou taky spoustu zábavy. Tak teď už víte, podle čeho vybrat tu správnou lineu pro vás, tak se těším, až se potkáme v parku. Ahoj!